Já bych dala na moje smradlavou tekilu. Au. Jo. Takovýho zájemce o panáka, to jsem tak nevidím. Toto není oslava, má to to prost, ale má to to pravda. Dáme tvoje peníze do tvé peněženky. No, tak ty mě rád, to bylo je, že to ještě opravilo. Kam ti mám jít tohle? Kurva, já natáčím pod hlavu. Pijem pitko, držu prosím tě na chvilku. Ať se nezavšel, byli vole, na půstem. Ten je zavřený. Tak je Martíva. Zastřívám si. Máš bydlet, Marš. Marš, to je píča, vole. Tam spíši píča. Ty pičo. Ty pičo, moje. A já to mám natáčet, jo. Pojď, zaber nohama. Zaber tím, podrž to. Ej, to pičo na ty nohy, kurva. Já mám se. Jo. Položíme ho tady. Já si musím oholit nohy. Dívejte se. Tak já nemůžu nikam jít, to se jako... Odysa, kurva, tak bude... Ne, já vy to pustíte. Ať to dotáhnete, jenom zbytek. Jako až budu mít pivo, tak jsme na zavolat. Tak to drž, já tam skočím pro pivo. Marš, a mám tam startky, jo. Hej, ve mně stárky, jaj, co jsou na tým? Ne, já to mám brecha, já to mám kabelku, padej tam. Hej, jo, máš, no. Jo. Naši jediné lové na pestách, hele, tak je vem. Padej, a je tam moje tričko s parovkem. Pap, o, je, je. Brecho. Jsi se tam poblila, nebo to probo? Ne, ale jsi mi si to zvířila. Je to... Jsi apokalypsu? Ne. No, to je dobrý, to je moje.
to je moje, ty si donesl moje. Ty jsi říkal, že donesíš materiál celý. Tak natáčej. Natáčej. Já jsem... Ty piče, mě se chce srát, to jsi neměla kurevský říkat. Vlastně ti kasa, bráša. Mě se chce srát, teď se mi to říkala, když jsem šla sem. Tak mi něco udělej, bráša, protože já nemůžu. Mám dělat, no a co s tím mám dělat? No, to nemáš tu tím, já si díte na to, nemůžu prostě vysvět. Bracho, otevři mi tu kabelku. A podívej si, když teda je to chla. Máme, tak už to tady váří, to se no, tady je mi to víjej. No, to pana. Čich je to pana, že? Ještě málo. Ty byl na tu rozhodu. On jsme z něho zahodnou krabičku. To se dále. No, tak on se dal opat prasko, opat v paňáku mít. Ale tady byl pan mění. Ještě ale. Ne, ráno. To než je první. To mě nemůžeš ani vykládat. To mohle dělal přemýšlel, kde kurva to má. To je Marisi. Aby tady škodit. A? Občas tady škodí, jo. Ne, já se jenom dostavuju pravdu. Jen počkej, tady jsem zvedl. Já mě nevyvolá, že žádný. Hej. Nevyvolám to pík, jak píše, ale... Stop. Ale že to nechci šťastný. Ne, půjde, mi ho špíšá, ne. Píče, mě už nebaví stát. Kde je kočinka?